Lekce 11. Zajetí a soud. Marek 14. kapitola. Kazatel Bona Purba, Sbor Sacramento Central Church. Překlad do českého jazyka Vlasta Hitzgerová. Čte Martin Šimíček. Požehnanou sobotu, přátelé. Vítejte ve sboru církve adventistů 7. dne Sacramento Central Church. Jsme rádi, že jste dnes přišli do modlitebny nebo se k nám připojili online, abychom spolu uctívali Pána Boha a studovali jeho slovo. Pomodleme se. Náš Otče v nebesích, přicházíme k tobě a vkládáme se do tvých rukou. Nic na tomto světě nás nemůže ochránit od zlého. Pane, ty si přeješ, abychom byli světlem tomuto světu. Veď nás, prosím, při studiu tvého slova svým Duchem Svatým. Vyučuj nás a připravuj si nás na svůj brzký příchod. O to tě prosíme v Ježíšově jménu. Amen. Dnes budeme studovat lekci 11. Zajetí a soud. Budeme tedy probírat poslední dny Ježíšova života. Jak asi víte, kapitoly 14. a 16. v Evangeliu podle Marka jsou známé jako příběh umučení nebo pašijový příběh. Popisují totiž utrpení, smrt a vzkříšení Ježíše Krista. Hlavní zaměření lekce 11. je na kapitolu 14. Jedná se o pátý sendvičový příběh. To znamená, že začíná určitou teologickou lekcí. Pak se zabývá něčím jiným a končí tím, čemu se věnoval na začátku. Tento pátý sendvičový příběh spojuje dva protikladné postoje ve vztahu k Ježíši. Pak následuje poslední večeře, po které Ježíš bojuje svůj zápas v Getsemanské zahradě. Tam je zatčen a předveden před náboženské představitele, aby ho soudili. Scéna soudního procesu je spojena s Petrovým zapřením Ježíše, což tvoří šestý a poslední sendvičový příběh. Opět se zde vyskytují dva opačné děje, které však ironickým zvratem potvrzují stejnou pravdu. Tato lekce obsahuje pro nás velice důležitý plán. Podíváme se na nezapomenutelné události, které se staly Ježíšovi. Budeme studovat v jedné části o poslední večeři a o tom, kdo se jí zúčastnil. Také se podíváme na to, co se stalo v Getsemanské zahradě a kdo všechno tam byl. Uvidíme, jak Ježíše opustili všichni učedníci. Nakonec budeme studovat také o jednom ze zakladatelů církve a můžeme se od něj naučit mnoho lekcí, jak jeho víra kolísala, až se dostala na samé dno a čím vším si procházel. Během celého vyprávění kráčejí ruku v ruce dvě kontrastní příběhové zápletky. Marek předkládá čtenáři tyto protichutné zápletky a zároveň odhaluje Ježíšovo vítězství. Nejprve si přečtěme základní verš. Český studijní překlad Marek 14. kapitola, verš 36. Říkal: Abba, Otče, tobě je všechno možné, přenes tento kalich ode mne, ale ne co chci já, ale co ty chceš. Toto je jeden z klíčových veršů u Marka ve 14. kapitole. Přejdeme k části na neděli. Neděle, nezapomenutelný čin. Hlavní postavy nebo skupiny, které jsou zmíněny v tomto příběhu, jsou náboženští vůdci. Další postavou, která zde hrála roli, je jedna nepojmenovaná žena. A nakonec tu vystupovali i učedníci, zejména Jidáš Iškariotský. Velekněží a učitelé zákona chtěli odsoudit a popravit Ježíše. U Marka ve 14. kapitole od 1. po 11. verš se tito vůdci domlouvají, že zabijí Ježíše a dokonce chtějí zaplatit tomu, kdo by jim v tom pomohl. Marek 14. kapitola od 1. verše. Byly dva dny před hodem beránka a svátky nekvašených chlebů. Velekněží a učitelé zákona hledali,
jak by se ho lsti zmocnili, aby ho zabili. Říkali totiž, ne ve svátek, aby snad nebylo pobouření lidu. Plánují, že Ježíše zabijí, jak vidíme i ve verších 10. a 11. Juda Iškariotský, jeden z 12, odešel k velekněžím, aby jim ho vydal. Když to uslyšeli, zaradovali se a slíbili mu dát peníze. A hledal vhodnou příležitost, jak by jim ho vydal. Náboženští vůdci ovlivnili také zástup lidí, jen aby se zbavili Ježíše. O tom čteme ve verši 43. Marek 14. kapitola 43. verš. A hned, když ještě mluvil, přichází Juda, jeden z 12, a s ním zástup od velekněží, učitelů zákona a starších, z meči a holemi. Později se dozvídáme také, že velekněží a rada navedli lidi, aby o něm vydali falešné svědectví. Ve verši 56. je psáno, Marek 14.56. Neboť mnozí proti němu křivě svědčili, ale jejich svědectví nebyla stejná. A jak je to s další postavou, která zde vystupovala? To byla žena, kterou Marek nepojmenoval. Tato žena byla ochotná dát velmi drahý a vzácný olej, aby pomazala Ježíšovu hlavu a nohy. Tento olej měl hodnotu 300 denárů, což je přibližně mzda za jeden rok práce. Dokázali byste to pro Ježíše udělat a vydat pro něj tolik peněz? Tato žena to udělala. Ale jaká byla reakce přítomných? Marek 14. kapitola od 3. po 9. verš. Když byl v Betánii v domě Šimona Malomocného a byl u stolu, vešla žena, která měla alabastrovou nádobku pravého, velmi drahého nardového oleje, rozbila tu nádobku a olej vylila na jeho hlavu. Někteří se mezi sebou rozhořčovali. K čemu je ta ztráta oleje? Vždyť se ten olej mohl prodat za víc než 300 denárů a ty dát chudým. A hněvali se na ní. Ježíš řekl, nechte ji. Proč ji působíte těžkosti? Vykonala na mě dobrý skutek. Vždyť chudé máte stále sebou. A kdykoliv chcete, můžete jim učinit dobře. Mne však nemáte stále. Učinila, co mohla, předem pomazala mé tělo olejem k pohřbu. Amen, pravím vám. Kdekoliv po celém světě bude hlásáno toto evangelium, bude se na její památku mluvit také o tom, co ona učinila. Třetí postavou, která se zde objevuje, je učedník, který se domluvil s kněžími, že jim Ježíše vydá. U Marka to sice není uvedeno, ale u Matouše ve 26. kapitole je psáno, co Judáš řekl velekněžím. Matouš 26. kapitola, verš 15. Co jste ochotní mi dát, když vám ho vydám? A oni mu odvážili 30 stříbrných. 30 stříbrných bylo přibližně 120 denárů. Na jedné straně je tady žena, která obětovala 300 denárů. Jidáš však zradil Ježíše za pouhý příslib odměny. Marek 14.11. Žena dala Ježíši úžasný dar, ale Jidáš Ježíše zradil. Žena nebyla pojmenována, ale Jidáš byl jedním z 12 učedníků a byl známý. Co se z toho můžeme naučit? Možná máte vysoké postavení v nějaké společnosti, ale mohlo by se stát, že kdybyste se přiznali k Ježíši, tak by to ohrozilo vaši funkci? Jak se zachováte? Ježíš byl hrozbou pro vedoucí církve, pro jejich učení, praktiky a oběti. Proto plánovali, že ho zabijí. Nebo třeba zastáváte nějakou významnou služebnost v církvi a můžete jako nepojmenovaná žena použít své vlastní prostředky, abyste podpořili Boží dílo. Pokud máte důležitou funkci, nemyslete jen na zisk. Pondělí, poslední večeře.
U Marka ve 14. kapitole 12. verši je zaznamenáno, co se stalo první den nekvašených chlebů. Marek 14. kapitola, verš 12. Prvního dne nekvašených chlebů, když obětovali velikonočního beránka, mu řekli jeho učedníci, kam chceš, abychom odešli a připravili ti k jídlu velikonočního beránka? Podle tradice svátek nekvašených chlebů trval 7 dní. Tehdy se jedl velikonoční beránek a také hořké byliny. Nicméně, co udělal Ježíš? Zavedl novou slavnost, která se měla stát připomínkou. Ve verši 22. je psáno Marek 14. kapitola od 22. verše. A když jedli, vzal Ježíš chléb, požehnal a rozlomil, dal jim a řekl, vezměte, toto je mé tělo. Pak vzal kalich, vzdal díky a dal jim a napili se z něj všichni. A řekl jim, toto je má krev nové smlouvy, která se vylévá za mnohé. Při poslední večeři Ježíš Kristus zavádí novou slavnost, která se má stát připomínkou něčeho nového. Jde vlastně o přechod od židovské slavnosti Pesach, která se váže k odchodu Izraele z Egypta. V Exodu 24. kapitole 8. verši je psáno. Exodus 24. kapitola, verš 8. Mojžíš vzal krev, pokropil lid a řekl, hle, krev smlouvy, kterou s vámi Hospodin uzavřel podle všech těchto slov. To bylo v podstatě vysvobození z otroctví hříchu a to bylo převzato do praxe poslední večeře. Ježíš zavedl novou tradici nekvašeného chleba a nekvašeného vína. Tím dal také příklad své církvi a proto slavíme památku poslední večeře. Přitom chléb je symbolem jeho těla a víno představuje Ježíšovu krev. Ježíš současně také předpověděl, že všichni jeho učedníci ho opustí, jak je psáno u Zachariáše ve 13. kapitole 7. verši. Zachariáš, 13. kapitola, 7. verš. Probuď se, meči, proti mému pastýři, proti mému druhu, je výrok Hospodina zástupu. Bij pastýře a ovce se rozprchnou. Kdo je pastýř? To byl Ježíš a ovce, které se rozprchly, byli učedníci. Co se z toho můžeme naučit pro případ, kdy Bohu slíbíme, že něco uděláme, ale nakonec to neuděláme? Byli jste někdy v situaci, kdy jste řekli jako Petr, i kdyby tě všichni opustili, já tě neopustím. Ale co se stalo? Všichni Ježíše opustili a Petr také. Slíbili jste někdy něco Pánu Bohu, například, pane, budu světit sobotu, ale nakonec jste ji nesvětili? Zavázali jste se někdy Bohu, pane, dnes nebudu hřešit? A nakonec jste zjistili, že to nedokážete splnit? V části na pondělí tedy vidíme, že můžeme Bohu slíbit různé věci, ale nejsme schopni to dodržet. Úterý Getsemanská zahrada. Poslední večeře se odehrála v Jeruzalémě. Ježíš a učedníci opouštějí opevněné město Jeruzalém, kde jedli Pesachovou večeři a jdou přes údolí Kidron do zahrady na svazích Olivové hory. Název Getsemani znamená doslova lis na olej, což naznačovalo, že v blízkosti se nacházel lis na zpracování olivového oleje. Když přišli do Getsemanské zahrady, řekl Ježíš svým učedníkům, ať na něho počkají, než se pomodlí. Pak vzal sebou Petra, Jakuba a Jana. Marek 34. kapitola od 32. po 36. verš. I přicházejí k místu jménem Getsemane. Říká svým učedníkům, posaďte se zde, než se pomodlím. A vzal sebou Petra, Jakuba a Jana a začal se děsit a znepokojovat. Říká jim, má duše je smutná až k smrti. Zůstaňte zde a bděte. Trochu poodešel, padal na zem a modlil se, aby ho, je-li to možné,
tato hodina minula. A Ježíšova modlitba byla náš základní verš. Říkal: Abba, Otče, tobě je všechno možné, přenes tento kalich ode mne, ale ne co chci já, ale co ty. Toto je záznam o chvíli, kdy Ježíš byl plný úzkosti. Kolik z vás se bojí toho, co se má stát? Všichni máme starosti a jsme plní úzkosti. Bojíme se i věcí, které se nestanou. Ale Ježíš věděl, že bude trpět. Věděl, co se stane. Tehdy byl Ježíš na 100% člověk. Tak jako my. Byl vystrašený a znepokojený. Proto se modlil a prosil Otce. Věděl, že on může odejmout od něj tento kalich. Výraz Abba ve významu otec vyjadřuje úzkou rodinnou vazbu. Přesto však Ježíš řekl: ale ne co chci já, ale co ty. Vyslyšel Bůh tuto modlitbu a odejmul kalich? Ne. Z toho se můžeme naučit, že někdy prosíme na modlitbě, ale vypadá to, jako bychom Boha nutili, aby nás vyslyšel. A tady je nám připomenuto, že se musí stát Boží vůle. Pán Bůh ví, co je nejlepší. Ale musíme mu to celé odevzdat a nechat na něm, jak odpoví. Další lekcí v této části je, že učedníci třikrát usnuli. Ježíš je prosil, aby ho podpořili na modlitbě, ale když se vrátil, našel je spící. Někdy máme přátele, kterých si všímáme jen v dobrých časech, ale musíme s nimi být, i když mají problémy a prožívat těžkosti. A to samé platilo i pro učedníky. Když Ježíš prožíval nejtěžší chvíle, tak usnuli místo toho, aby bděli a modlili se. Jako církev můžeme usnout, když nekonáme Boží dílo. To připomíná i stav v knize Zjevení, kdy nejsme ani horci, ani studení, ale vlažní. Nejsme vzhůru. Jako církev, jako rodina musíme bdít a aktivně pracovat na Božím díle. Když jsme ve sboru a chováme se a vystupujeme úplně jinak, než když vyjdeme ven, tak také spíme a nepřinášíme ovoce ducha. Co je to ovoce ducha? Láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota a tak dále. Bůh chce, abychom přinášeli toto ovoce. Chce, abychom představovali Ježíše v rodině, v církvi, v práci a abychom vydávali svědectví. Nesmíme spát jako učedníci v Getsemanské zahradě. Středa. Všichni ho opustili. Část na středu je o tom, jak byl Ježíš zrazen svými nejbližšími. Už dříve jsme mluvili o tom, jak jeho učedníci nebyli s ním, když nejvíce potřebovali jejich podporu. V knize Touha věků Ellen Whiteová napsala, cituji: Jidáš vždycky miloval peníze, ale nikdy nebyl natolik zkažený, aby se odhodlal k takovému činu. Příliš dlouho se však poddával hrabivosti, až jej nakonec zcela ovládla. Láska k penězům v něm přemohla lásku ke Kristu. Propadl jedné nepravosti a tím se vydal do rukou satana a hříchu. Potom se už nezastavil před ničím. Touha věku 457. Konec citátu. To je mocné poselství z ducha proroctví. Říká se zde, že Jidáš nebyl vždycky takový, ale dopustil, aby špatné motivy ovládly jeho srdce. Začalo to jedním jednoduchým činem, ale to pak vedlo k dalším. A víte, jaká je definice charakteru? Charakter se vytváří tím, že něco stále opakujeme. Začíná to jednou věcí, kterou uděláme, ale pak to děláme stále znovu a znovu, dokud se nestane naším zvykem a životním stylem. Představte si, že jeden jednoduchý čin, který uděláme, je proti Boží vůli. A přesto ho uděláme znovu a pak ho stále opakujeme. Dřív nebo později se stane naším charakterickým rysem. V tomto případě Jidáš měl silnou lásku k penězům.
Proto, aby získal určitou částku peněz, se dohodl s náboženskými vůdci, že chytí Ježíše do pasti. Nechal se ovládnout zlem a proto spáchal takový čin. To je důležité naučení, které můžeme aplikovat v našem duchovním životě. Možná existuje něco, co si Pán Bůh nepřeje, abychom konali. Nasaďme si duchovní brýle a otevřme svou duchovní citlivost. Zkoumejme sami sebe, dívejme se do zrcadla a ptejme se. Co si Pán Bůh nepřeje, abych v životě konal? Rozjímejte každý den skrze Boží slovo a Pán Bůh vám ukáže. Nedělej tohle, mé dítě. Dávej si na to pozor. Naslouchej Duchu Svatému a přestaň s tím. Pokud to budete dělat dál, zarmoutíte Ducha Svatého a dopustíte se neodpustitelného hříchu. To je lekce, kterou se musíme naučit z příkladu Jidáše. Nesmíme se nechat ovládnout hříšným jednáním, jinak nás to zničí. V příběhu je také zmíněno, že Jidáš se pokusil skrýt svou zradu pod maskou přátelství. Když vydával Ježíše, dělal všechno, co mohl, aby učedníci nepoznali, co se děje. Dělal to tajně a možná si myslel, že ani Ježíš o tom neví. Ale Ježíš ví všechno. Jidáš se skutečně choval jako pokrytec. Předstíral, že nedělá nic špatného, ale to nebyla pravda. Ježíš však nakonec odkazuje na naplnění písma. Je to další poukázání na dvojitou dějovou linii procházející příběhem o umučení. Na jedné straně je uskutečňování Boží vůle, na druhé jednání lidí ve snaze zničit Mesiáše. Během zatčení od Ježíše utečou všichni jeho učedníci, včetně Petra, který se však později v příběhu opět objeví. A pak se mluví také o jednom mladém muži, který utekl nahý. Byl to pravděpodobně jeden z následovníků Ježíše. Nicméně v této situaci všichni Ježíše opustili, dokonce i Petr, který Ježíši předtím řekl, i kdyby tě všichni opustili, já tě nikdy neopustím. Může se stát, že budeme na vrcholu svého duchovního života, kdy si budeme myslet, že Bůh je s námi, ale pak najednou se něco stane a budeme jednat stejně jako Petr. Čtvrtek. Kdo jsi? Ježíš byl přiveden do Sanhedrinu, kde byl poprvé vyslýchán. V této části se odehrávají dva příběhy, kde můžeme pozorovat, co udělal Petr a co dělal Ježíš. Náboženští vůdci se opakovaně snaží vznést obvinění proti Ježíši. Nedaří se jim však najít žádné důvěryhodné svědky. Marek poznamenává, že svědectví svědku se neshodovala a ukázala se jako falešná. Petr v této kapitole sehrál důležitou roli. Objevuje se v šesti scénách. Nejprve byl jedním z těch, kdo byli pověřeni, aby připravili velikonočního beránka. U Lukáše je psáno Lukáš 22. kapitola verš 8. Ježíš poslal Petra a Jana a řekl, jděte a připravte nám beránka, abychom pojedli. Později, když Ježíš předpověděl, jak ho učedníci opustí, Petr opakovaně říkal, že ho neopustí a dokonce tvrdil. Marek 14:31. I kdybych s tebou musel zemřít, určitě tě nezapřu. Třetí scéna, kde vystupoval Petr, byla v Getsemanské zahradě. Byl jedním ze tří, které Ježíš vzal s sebou a řekl jim, aby bděli a modlili se. Avšak Petr nedokázal zůstat vzhůru a modlit se. Čtvrtou scénou bylo, když Petr zakročil s mečem, aby chránil Ježíše. Udeřil veleknězova sluhu a utěl mu ucho, jak je psáno u Jana v 18. kapitole 10. verši. Jan 18:10. Šimon Petr, který měl meč, jej vytasil, udeřil veleknězova otroka a utěl mu pravé ucho. Jméno toho otroka bylo Malchos.
A dále za páté, poté co byl Ježíš zajat, Petr následoval Ježíše zpovzdálí. Chtěl vědět, jak to dopadne, co se s Ježíšem stane. Marek 14. kapitola 55. verš. Velekněží a celá velerada hledali proti Ježíšovi svědectví, aby ho odsoudili k smrti, ale nenalézali. A šestá scéna s Petrem se odehrála, když ho lidé označili za Ježíšova následníka. Ale co udělal Petr? Marek 14. kapitola 71. verš. On se pak začal zaklínat a zapřisáhat. Neznám toho člověka, o kterém mluvíte. Když byl Ježíš souzen a vydával pravé svědectví, co dělal Petr venku na nádvoří? Zapřel Ježíše. Vydal falešné svědectví. To bylo v rozporu s tím, co dříve řekl. Marek 14.29. I kdyby všichni odpadli, já však ne. Někdy v životě můžeme jednat jako Petr. Možná vyznáme svou víru a řekneme, co všechno děláme pro Ježíše. Ale v určitou chvíli ho můžeme zapřít tak jako Petr. V dnešní době můžeme Ježíše zapřít tím, jak žijeme, jak jednáme a jak mluvíme. Můžeme chodit do sboru každou sobotu, ale když neděláme to, co nám Ježíš řekl, že máme dělat, a nepředstavujeme ho lidem, pak se chováme tak, jak se choval Petr, a vydáváme falešné svědectví. Přemýšlejte o tom. Někdy můžeme být zářící hvězdou v našem náboženském životě, ale pak ho zapřeme a lžeme. Jak se vyhneme takovému neustálému charakteru? Ježíš nám radí stejně jako učedníkům v Getsemanské zahradě. Marek 14. kapitola, verš 38. Bděte a modlete se, abyste nevešli do pokušení. Duch je sice ochotný, ale tělo slabé. To je velice cenná lekce, kterou Pán Bůh chce, abychom se naučili tuto sobotu. Petr se nakonec stal jedním ze základů církve. V jednu chvíli byl úplně na dně, ale pak se dostal nahoru. I my můžeme být někdy na dně duchovního života, ale Bůh má pro nás plán. Musíme bdít a modlit se a Bůh nás pozvedne. Když se modlíme, Pán Bůh chce, abychom se mu odevzdali a nevynucovali si, aby vyslyšel naše modlitby. Ať už se ve vašem životě děje cokoliv, nikdy Ježíše neopouštějte. Držte se ho pevně, i když máte problémy a trápení. Pokud však někdy klesnete na dno v duchovním životě, vraťte se zpátky. Bděte a modlete se, aby vás Pán Bůh pozvedl. Kéž je vaše srdce úrodnou půdou a semenem pravdy, která byla v něm zaseta, rostou a přinášejí úrodu, abyste zobrazovali Ježíše ve svém životě. Amen. Bůh vám žehnej. Lekce první, když se věci pokazí. Kazatel Rodney Thompson. Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries. Nepřepínejte prosím na jiný kanál. Nevypínejte ho. Protože... Zdravím přátelé, jsme v Malajsii, 15 kilometrů severně od Kuala Lumpur, u jeskyně Batu, kde se nachází největší hinduistický chrám na světě a socha boha Murugan. Greetings friends. As you know, we are living in very strange and unusual times. Tady Mark Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries.